Dále pan Kos. Já musím zažít ještě poslední slova pana Kvítka, které, byť jsou silná, tak skutečně byla napsána a myslím si, že čím dál tím více lidí, kteří se koukají zvenku a kteří se orientují v politice, tak pomalu, ale jistě jim dochází, kdo tady na Praze 11 vládne, co to je za uskupení, jaké mají cíle a podobně. To, co se odehrálo minulé zastupitelstvo ve výborech, byla taková skutečně noc bílých nožů. A opět se obracím na oranžové zastupitele z ČSSD. Jestli si dovedou představit, že by něco podobného napadlo koalici v parlamentu, že by parlament se usnesl, dal by si zasedání, aby se rozhodl, že vyloučí veškeré členy opozice z parlamentních výborů. Jako něco takového jste udělali vy v komunální politice. Strana, která si stěžuje, že v parlamentu a v celostátních podmínkách je nějakým způsobem utiskovaná nějakou pravicovou koalicí a nyní vy jste pod kuratelou této pravicové strany a děláte prostě to, na co si v parlamentu stěžujete. Rozpor mezi slovy a činy z pohledu zase druhého, z pohledu oranžového. A přestože jste nás vyloučili z výboru, asi při vědomí toho, že tam ty loutky, které tam sedí, budou hlasovat a že výbory tedy bude procházet to, co se chce, aby procházelo, tak, co jsem byl poslední dobou svědkem, došlo k tomu, že ty loutky vám na ty výbory nechodí a že jste si vyloučili opozici a že najednou nejsou výbory usnášení schopné, protože ani ti vaši loajální členové na ty výbory nechodí. A to nešlo o tom, že jste si několik členů, kteří nebyli dostatečně loajální a kteří dostatečně nedrželi ústa a krok, takže jste z těch výborů své členy vyloučili také a nahradili jste novými loajálnějšími. Nebudu mluvit o tom, jak se snažíte po politické úrovni dosazovat i své lidi k trafikám do škol. Ta kauza na škole Mikulova byla nejenom kauzou ODS, ale i kauzou sociální demokracie a role pana Chuchly byla opravdu úžasná, úsměvná a myslím, že sociální demokracii sebrala mnoho hlasů, jen víc takových chuchlů a jen víc takovýchto útoků na místa v nejrůznějších pozicích tady na Praze 11, které patří pod radnici. A pro paní inženýrku Štampachovou bych měl informaci, že docházím na výbory, ne na všechny, ale pokud mám čas, zajdu se podívat a na těch výborech, paní inženýrko, podnikám za 0 korun dokonce. Představte si to, že podnikám za 0 korun, jo? Když jste to tak nazvala. Takže tady vidíte sama na tomto, jak nesmyslné byly vaše slova. Ty výbory jsou opravdu naprosto žalostnou událostí. Byl jsem na posledním finančním výboru, který projednal jednu jedinou věc, a to jakýsi antikorupční program, který zmizel někde v hlubinách úřadu, protože se asi vůbec nehodí. Výbor pro územní rozvoj pod vedením pana Janečka, tak tam se prezentuje jenom to, co je potřeba, změny a úpravy, ty chodí mimo výbor přímo na radu a možná, že by bylo lepší, kdyby se pan Janeček věnoval té své pravé frakci a podal jako předseda výboru demisi, ale asi to je nějaká jeho role, kterou má určeno, takže to zřejmě neudělá, ale je to možná škoda, měl by jít času na politickou práci. A kontrolní výbor pod vedením pana Hofmana, to je naprosto žalostná událost. Dodnes nebyly uzavřeny audity, protože v nich byla spousta chyb. Z června minulého roku výbor se koná jenom občas, pan Hofman střídavě marodí a podobně. A jak tak řekl můj předřečník, nechápu, co dělá
pan Kafka, ale i sociální demokracie má svého v úvozovkách trafikanta, pana Matonohu, který za 25 tisíc někomu radí. Toho jsme taky nikde neviděli a zase je to pouhé vyvádění peněz veřejných do soukroma nebo do stran, tak jako na to pan Láska podal... Pane Kosi, váš čas uplynul. Dále přihlášen pan Hofmann. Já budu na některé věci reagovat. Slibuji, že už nepovedu žádný dialog s nikým. Reaguji jenom na to, co bylo řečeno. Když bylo první zasedání poslanecké sněmovny, tak tam padla celá řada návrhů na zařazení do výboru a do všech možných funkcích. Reagoval na to pan Kalousek jedinými slovy. Chtít můžete, ale my vám nikoho nezvolíme. Tak jenom, aby bylo jasno, jaká ta demokracie je. Chci říct, že jsem byl osloven, že bych měl tady dohlížet na kulturu jednání. Víte, já jsem 20 let byl členem zastupitelstva hlavního města Prahy. A byly tam velké bitvy. Ale ty bitvy skončily hlasováním, skončily nějakým usnesením, ale hlavně ty bitvy byly bez jakýchkoliv invektiv, urážek. A musím říci, že co se týče zastupitelstva, tak vždycky o těch volbách bylo slyšet, řekněme, ty 3-4 měsíce před koncem volebního období. Ale tady od začátku, co jsem, tak mi to připadá, že ta zastupitelstva nejsou o ničem jiném než o volební kampani. Takže udržet tady určitou kulturu je velice těžké, zvlášť u některých lidí, kteří tu kulturu nemají. Jinak bych rád, abychom doplnili ten kontrolní výbor, aby se mohl scházet, aby mohl dodělat některé věci, které jsme minule rozjednali, protože dostatek členů kontrolní výbor neměl. Také bych rád, abychom některé ty věci, které máme dopracovali. Jinak jsme minule projednali i určitou zprávu o činnosti kontrolního výboru za loňský rok, ta je k dispozici. Co se týče pana Urbánka, já jsem mu před 3 měsíci poslal určité zdůvodnění, jak vznikl asistent a na minulém zasedání jsem byl připraven, já jsem to i v písemné podobě, chtěl jsem mu to předat, chtěl jsem mu to vysvětlit, on bohužel na tom jednání nebyl, když byl týkající se výboru. Mám to k dispozici ve chvíli, kdy přijde moje tajnice, která to má u sebe, pošlu mu to písemně, nebudu to teď už v tuto chvíli zdůvodňovat, byl jsem připraven minule, bohužel nebyl, mám to v písemné podobě a celou tu genezi toho, proč mám asistenta, tak mu zdůvodním. To je v tuto chvíli všechno. Ale pan Lukáš. Takže Lukáš, Hnutí pro pravo 11. Po našem vyloučení z výboru se objevil zajímavý materiál na stránkách ODS Prahy 11, který vysvětluje ústy pana nového předsedy místní ODS, proč byla nutná změna ve výborech zastupitelstva. Já vám tady přečtu úryvek z toho. Činnost a jednání výboru jsou dlouhodobě doslova paralyzovány, a to z jediného důvodu. Nejde o smršť návrhu členů tohoto uskupení HPP 11 v závodce, ani o odborná stanoviska. Běží o situaci, kdy se na jednání výboru přenáší hulváctví, neslušnost, politikaření a nedostatek demokratické politické kultury. Snaha zastupitelů HPP 11 je evidentní. Obstrukčně ochromit funkčnost výborů a pak tyto výbory na jednání zastupitelstva napadat pro jejich údajnou nečinnost. Úkolem výboru je přinášet odborná stanoviska na jednání zastupitelstva či rady městské části Praha 11. Vzhledem k širokému zastoupení politických stran u výborech docházelo pravidelně k debatám, přičemž se samozřejmě objevovaly rozdílné názory, což je přirozené a logické. Atmosféra jednání nikdy nebyla nějak příjemná. Takže k tomu, co tady napsal pan Gabriel, bych měl jednu poznámku. Nevím, odkud přišel nebo nepřišel na to, že se ve výborech šíří hulváctví, neslušnost, politikaření a nedostatek demokratické kultury. Například na kontrolním výboru, jehož jsem byl donedávna členem, tak jsem pana Gabriela nikdy neviděl a pro jistotu jsem si projel všechny zápisy ze všech kontrolních výborů, které dosud proběhly. Jediný subjekt, který tam dělal intenzivně, tak bylo Hnutí pro pravo 11. Jediný subjekt, který tam přinášel odborná stanoviska, to bylo Hnutí pro pravo 11.
Jediný subjekt, který dokázal některé dokumenty, které nám chodily od takzvaných odborníků, který dokázal vrátit těm odborníkům a hodit jim na hlavu, tak bylo Hnutí pro pravo 11. A tohle to je věc, která samozřejmě způsobila toho, že jsme byli vyloučeni z kontrolních výborů. Nebo z kontrolního výboru, protože je potřeba, aby kontrolní výbor nic neskontroloval. Máme tady ten audit, kterého se někdo dotýkal, jednal se o záležitost, která je stará už asi rok. Auditovala se tady nějaká částka asi 10 milionů korun, který původně auditorka auditovala na částku asi 186 tisíc korun. Našla nám 10 faktur, my jsme těch faktur našli 100, takže paní auditorka tadyhle tu zprávu předělávala. Ta zpráva není předělaná do dneška. Já jsem požádal o znalecké posudky na prodeje pozemků, které byly uskutečněny na Praze 11. Bůh ví proč, kontrolní výbor požádal jenom o pozemky od roku 2002 do roku 2010. Já jsem zdůraznil, že chci pozemky prioritně od roku 2007 do roku 2012. Bylo mi přislíbeno, že tyto záležitosti mi budou dodávány postupně, že to budu dostávat někdy ke konci ledna. Do dneška jsem nedostal ani jediný. Najednou se objevilo hlášení, že prostě je tam nějaký posun termínu a že se termín posouvá do konce března. Konec března je mimochodem za dveřmi, tak jsem zvědavý, jestli tyto posudky dostanou. A můžu pokračovat dál a dál. To, že ta odborná stanoviska dělají firmy, které jsou navázány na městskou část Prahy 11, tak to je prostě fakt, který je neodiskutovatelný. A to, jakým způsobem probíhají ty výbory, tak to si může každý ověřit v písemné podobě, nebo existují zápisy, které jsou na stránkách Prahy 11. A ty zápisy jsou pravda poněkud stručné, spousta věcí tam chybí, nicméně existují i zvukové záznamy, které mám k dispozici. Takže pokud mi někdo bude říkat, že se tam chovám jako hlubák, že se tam chovám neslušně, že nepředkládám odborná stanoviska, že tam politikařím a že máme dostatek demokratické kultury, tak já bych rád, aby mi to doložil na těch zvukových a písemných záznamech, protože já, když tam promluvím, tak tam mluvím věci. Teď už tam teda nemluvím vůbec, protože jsem byl vyloučen díky tomu, to, co dělám. Takže to je asi tak zhruba v podstatě všechno.